Město připravuje několik projektů, které mají za cíl snížení počtu černých skládek a celkové zlepšení pořádku především v centru města. Fungující sběrný dvůr u sídliště Skalka projde modernizací. Bude spuštěn pilotní projekt svozu tříděného odpadu z vybraných čtvrtí a v centru se objeví podzemní kontejnery. Rekonstrukce loni otevřeného sběrného dvora se uskuteční na základě přislíbené dotace ze Státního fondu životního prostředí. Součástí toho by měla být rekonstrukce kompletního zázemí pro kontejnerová stání na jednotlivé druhy odpadu, vybudování zázemí pro zaměstnance, montáž váhy na vážení odpadu, který tam bude dovezen. Město chce tímto dát šanci obyvatelům a podnikatelům uložit odpad, se kterým si neví rady a který často končí na černých skládkách. Věří, že se tím sníží počet nelegálních skládek. Dotace ve výši 5 milionů pokryje asi 70% z 8-milionové investice. Celková cena se bude soutěžit elektronickou aukcí. Ta spoluúčast jako taková ze strany města bude přibližně 30%. Také se zavede pilotní projekt nového systému svozu separovaného odpadu. Ten bude ukládán obyvateli do barevně odlišených pytlů. Vyzkouší se účinnost tohoto systému, kdy svozový vůz bude pytle ukládat podle barev. Možnosti třídění na sídlištích jsou dobré. Separační nádoby jsou přímo u popelnic na směsný odpad. V těch vilových čtvrtích je to horší, ty nádoby jsou vždycky umístěny někde centrálně a ta dochozí vzdálenost pro lidi není vždycky úplně vyhovující. To znamená, jde nám o to, aby skutečně lidé dokázali v pohodlí domova ten odpad nejenom vytřídit, ale pak ho i někam odevzdat, tak aby s ním bylo dále nakládáno. Obyvatelé okolí Chebského divadla a čtvrti Háje tak v průběhu května získají bezplatně takzvaný startovací balíček s instrukcemi. Předávat by je měli pracovníci svozové společnosti spolu s vysvětlením, jak má systém fungovat a co by měl přinést. Další novinkou bude zřízení podzemních kontejnerů na tříděný a směsný komunální odpad v centru města. Výhodou těchto zařízení je, že nezabírají příliš místa na povrchu a všechen odpad je ve velké nádobě skrytý pod povrchem. Neměl by tak vznikat nepořádek, který často dělají bezdomovci. Do kontejnerů se dostane jen svozová společnost, která je bude vyvážet. Odpad jako takový je nedostupný, to znamená, nedochází k znečišťování těch okolních prostranství kolem popelnicových stání, tak jako se tomu děje doteď, kdy s tím město má znovu další náklady spojené s úklidem. Jsou vytipovaná některá místa na Starém městě. První podzemní kontejnery se objeví v dolní části náměstí Krále Jiřího z Poděbrad.